Zdarec lidičky, já vás zdravím a vítám vás u druhého dílu z naší minisérie Co se děje na naší farmě. Je to hry Farming Simulator 2013 a já zde ukazuji pokroky, které jsem udělal při předělávání našeho statku farmy, či jak chcete. Předělávám mapu Gorskova. Kdybyste se na někteří ptali, Gorskova map, ano, to je ona. Vytvořili ji lidé, asi Tommy nějaký, Tommy 1 a Big Benz asi. Nebo já to nějaký tým lidí, kteří vytvořili tuhle mapu, já s touto mapou nemám nic společného. Až na to, že si ji předělávám k obrazu svému. Jak zde vidíte, jak zde můžete vidět, já jsem si předělal startovací bod, který vlastně, který, abych si mohl zkoušet a koukat se, co, kde a jak mám, abych to měl blíže prostě a nemusel chodit tak daleko. Zde jsem vyložil, zde máme jímku, kde vlastně bude močka k dispozici. Zde vlastně budete, pokud budete mít močku, to zjistíte, nebo takhle, tady je to napsáno jako tekutý hnůj, myslím, že tak, to je tady. Jak to tady je, kurňa, finance, ne, statistiky a jo, tekutý hnůj je to tady napsáno, jako takže dobře, dobrá, jinak je to močka samozřejmě, tak zde se bude nabírat močka, tak další věc, kterou jsem udělal je, že jsem zde z prostředku vytáhl docela mi to bylo zabrat, věc, která nám zde zabraňovala v pohybu, nevím, co to bylo, něco takového, který patřil ke kravínu, já jsem to neodstranil původním kravínem a teď by to tam dělalo rotiku. Dále jsem si udělal ohrádku, my jsme se mohli podívat nějakým stroji, jako třeba v traktoru, proč kurník, ne? Musíme to nastavit to vlastně, že? A pojďte si sednout do lepšího traktoru. Furt jezdíme v takových plečkách, no neříkám, že to jsou plečky, to v žádném případě, ježišmarja. Sakra, kam jsem to vles, jo, já jsem vyles. Jsem si zmáčnul Cčko a trošku jsem zmatený. Nevadí, vůbec nám to nevadí. Tak, co vidíte zde za budovu? Tato budova se nazývá míchárna. Tato budova, není ještě na svém pravém místě, to asi ještě nebude. Ale tato budova je vynikající v tom. Upozorňuji, že jsem ji ještě nám vyzkoušel, ale měla by vám namíchat krmivo pro krávy. To znamená, že vy sem do jedné z nich dáte seno, do druhé z nich dáte slámu a do třetí z nich přidáte siláž. A v té budově se vám to všechno smíchá, zamíchá, rozšrotuje a vytvoří vám to krmnou směs, kterou vy prostě s vozem přijedete. Dívejte se, jak já tam přijedu bez vozu ty momentálně. Přijedu sem, takhle natankuju. Nasype se mi to do vozu a já prax prostě přijedu ke žlebu, vykrávám a nasypu jim to tam. Takže vlastně bych měl mít produktivitu 100%, což je fantastický. Jak zde můžete vidět po pravé straně, po mé pravé straně řidiče, vidíte plot betonový, protože se mi hrozně líbí takhle. Neříkám, že to je nějaký architektonický skvost, ale prostě na těch statcích to bylo. Takže jsem to tady vytvořil, trošku jsem ho snížil, protože přišel moc vysoký, ale já doufám, že to by to nemělo nějak hodit. Doufám teda. takže jsem si ho takhle trošku poupravil a udělal jsem takovouhle takový náčrt, kde je bude naše farma veliká. Zde přijdou ještě nějaký různý garáže a takovýhle kravinky. A tady vlastně kravín jste viděli, to neměl by být problémeček. A zde máme, jsem udělal z panelů, to jsem taky našel na fóru, LS fóru, na stránkách LS fóra. Jsem našel tento panel a rozmnožil jsem ho na cestu a udělal jsem z nich takovouhle panelovku. Takovouhle panelovou cestu, tady bude jedna panelovka, no vlastně jedna cesta bude tady za ohradou, což se mi přijde hrozně pěkný, ještě to oseju trávu, tady prostě udělám z toho takovou prostě zarostlou cestu, takovou zapomenutou a bude to taková zkratka samozřejmě. No a tady se otočím teda bravurně úplně, no bravurně to moc není, ale dejme tomu. No a
Zde nahoru vlastně je cesta do seníku, to je velkokapacitní seník, který je opět stažený na Elsforu. Fóru, ano, no, dá se tak říct. A vypadá fantasticky, zatím ho nemám vyzkoušený a doufám, že bude fungovat tak, jak má, ale co jsem slyšel ohlasy, tak určitě funguje, určitě šlape. Jenom když potřebujete, vysypáte seno, tak musíte až sem dozadu, odzadu to sypat, jo? Takže pro ty, co si to stáhnou také a nebudu vědět jak na to, tak prý se to je, zase, přečetl jsem si to na fóru, nevím, jo? Takže asi takhle pokračují práce na mé farmě, nebo na mé farmě. Zase teď, když řeknu mé farmě, tak jako zase mi budu psát, že jsem něco ukradl, to v žádném případě. Na tom, na mé upravené farmě. To zase, jak to mám říct, ty varno, upravuju to já prostě, tak je to má farma prostě. I když ty budovy, které jsou zde, jsem nevytvořil já, prostě jsem je stáhnul, včetně kravínu, prosím vás, ten kravín jsem taky nedělal, já nemám s tím nic společného, to převádějí lidi s 11, předělávají textury a takhle. Myslím, že tenhle ten zrovna je předělaný z LS 11. Některé budovy jsou vymodelované přímo našimi modeláři, nebo našimi, taky nejsou moji ty modeláři, prostě jsou to lidi, kteří se věnují modelování v Blenderu či v jiných programech a pak to převádí do i3D souborů a máme z toho takyhle pěkný budovy, takyhle super budovy, takyhle super ploty, mám takyhle super panely, já si z toho můžu tady hrát si s tím, můžu tady a to. No, prostě asi takhle. No. Další věc, co budeme, kam bude pokračovat, tady ta cesta bude pokračovat pod asi na pole tamhle, to zádu. A zde vzadu zase. Dobře, dáme si to trošku offroad díl. Zde, ne, hlavně ne do té vody, ne, dobře. Tady jsem zrušil pole. A tady trošku vymodeluju ten terén, aby to bylo dostracené. Oseju to asi trávou. Proč sakra ne? Jsou tam ještě ikonu pole, dobře, to musíme pořešit. Tady si to musím pořešit taky. Musíme tady... ten terén samozřejmě upravíme, hodíme tam travičku zelenou. Jo a na zem bych možná i zkusil položit ty panely tady okolo toho seníku, dobře, tak trošku velký offroad, nevadí. Zde bych chtěl okolo toho všude položit asi panely, zkusíme to takhle, jak to bude vypadat, nevím zatím, jo. Prostě to je takový můj nápad zase. Já prostě to tvořím postupně, nemám to nějak v hlavě úplně, ale jsem hodin budou a řeknu si, jo, to tady by mohla být a takhle, jo. Takže to nějak extra brutálně hrotím. Ono to, prostě to nějak dopadne. Jo. Ty panely jsou jakžtakž dobrý, jezdí se po nich dobře, takže by neměl být problém. Tak. A co jsem chtěl ještě říct, je to, že upozornit vás všechny, kteří se na fórum dostanete, na to fórum teda, kteří já vám neřeknu ty stránky, protože každý si ho může najít, já jsem si ho taky našel. Našel jsem si ho sám. Když napíšete do Google nebo jiného vyhledávače LS Forum Czech, tak určitě vám ho najde. A myslím si, že to není těžký najít to. A vás všechny, kteří by se tam připojíte, zaregistrujete, rád bych vás poprosil všechny, abyste si přečetli důkladně, on to zase tak důkladně číst nemusíte, prostě to jsou primitivní pravidla, které se dodržují na většině fórech. Prostě a já to tady nemám nikdy napsaný, teď říkám jenom to, co jsem si jakž tak zapamatoval. Chovat se slušně, to je jasný, ohleduplně, prostě jako k lidem, to snad je na každém fóru stejný, ale rád bych, abyste dodržovali opravdu ty pravidla toho fóra, protože já pak nechci poslouchat, že nějaký Kaspi tam přivedl nějakýho tamhle toho trotla, no, dejme tomu, jak to můžeme říct, který tam otravuje lidi, furt se na něco ptá, přitom je to tam 100krát na fóru napsaný a je línej si hledat prostě, jo, a pak mě nakonec třeba vypadne, že tam je díky mně, že jsem já po někde to ve videu řekl a přivedl jsem ho na to fórum. Prostě chovejte se tam prostě slušně, nevynášejte věci z fóra, které tam mají zůstat, pro lidi, kteří jsou tam ve fóru a mají nějaký zájem a
ať ta komunita tam je furt taková nějaká uzavřená a je to takový prostě, ať je to tam takový, jak to je, no já nevím, jestli teď právě, jestli to opravdu. Mluvil jsem s adminem i o tom, jestli by to takhle to, říkal, že nějak se mi k tomu upřímně řečeno ani neřekl, že nemůžu, v žádném případě. Řekl mi ani, že můžu, to mi potvrdil, protože já jsem se ptal, jestli mohu použít tyhle budovy. Říkal mi, že můžu použít veškeré budovy, pokud to nebudu vynášet na jiné weby, což samozřejmě nebudu to vynášet na jiné weby, tyhle ty for, tyhle ty budovy, protože to dám všechno na to fórum. Udělám si tam sekci, kde bude tahle mapa a v mapách najdete tuto mapu, kde si pak budete moci stáhnout. To bude odkaz na ulož to pod heslem, které bude napsané pouze a jen v tom fóru. Tak. Ale opravdu, pokud se tam dostanete, apeluji na vás všechny, dodržujte ty pravidla, které jsou napsané hned v prvním tématu. Myslím, že tam je. Já jsem si taky přečetl, upřímně řečeno, opravdu. Je to vlastně první na prvním fóru, kde jsem si přečetl pravidla dokonce i. No dobrá, no, ale tak to už sem nepatří. Takže já doufám, že se vám update, který jsem tady vytvořil, nebo který ty změny, které jsem zde udělal, líbí. Doufám, třeba můžete dát nějaký nápady do komentářů nebo do soukromých zpráv, já budu jedině rád. Protože nápadů není nikdy dost, ať víc hlav, víc, úplně nejvíc. A samozřejmě pro mě to je jedině dobře, protože já chci, aby se vám mapa líbila. Určitě chci, aby se líbila a chci, abyste si ji zahráli. Vlastně nějaké vypovídání, my jsou taky půl druhý dneska s ráno, když Maria Hruza. No, už půjdu asi spát, dneska už na to kašlu. Takže jo, doufám, že se vám to opravdu líbí, doufám, že to oceníte lajkem, doufám, že napíšete nějaký konstruktivní komentář k tomu a doufejme, že mi zachováte přízeň. Mějte zatím fajn, užívejte si prázdnin věce, máte vy co chodit do práce a chudáci my, já vím, já taky chodím do práce, je to hrůza, ale to se dá dělat. Takže se mějte fajn a